protože mi zavolali už asi po třetí a už mi to bylo blbý. A hlavně mě předtím ukecal David Kraus, protože my spolu zpíváme v muzikálu Lucie společně a že tu písničku tady dáme. A ať se ničeho nebojím. Takže to byl jeden důvod. A druhý důvod je, že se mi líbí, jak to pan Kraus dělá a já jsem mu to nechtěl kazit ten pořad, protože já, když mám někde vyprávět něco sám za sebe, tak mě ze mě těžko vypadává nějaká věta. A mám s tím problémy a tak radši nikam nechodím. No to představu nemám a to mě na tom přijde jakoby to dobrodružný, protože se stane, co se stane a já jsem slyšel, že aj pan Kraus se nechce s nikým dopředu povídat o tom, o ničem a to mě na tom přijde jako dobrodružný. Já ho tak jako, jak to pozoruju, jako jo, ty věci, jo, tak já, protože ono to je strašně těžký žánr, mi to přijde jako, že fakt to je hrozně těžký, protože obzvlášť třeba, když bude mít takový hosta jako já, jo, tak o tu zábavu se bude muset starat on, jako. Takže, no to je, těch věcí by bylo spoustu, jako jo, co mu šrotuje v hlavě, že jo, jako, protože on, to už mě něco prozradil David, že když tak dělá takhle, tak to něco znamená, jako, už jsem zapomněl, co říkal, jo, když dělá tohle, tak to taky něco znamená, jako, tak toho by bylo hodně, tak třeba večer si třeba popovídáme. No já se na něj těším a zároveň doufám, že se uvolním. No teprve se začínám svírat. Ještě nejsem úplně sevřený, ale začínám se svírat.